Proč nechceš napít? No. Proč nechceš napít? Aha, já Já tě nefotím. Uka. Já nefotím. Nenatáčím. Buď gay, jsi gay. No, to by jenom vybírat, ty budu. Pojď sem. Jo? Budeš se ale platit. A to nenatáčíš, čeho mi to jenom to ukazuje? Dobrý. Potom ti rozbije trošku Radek a potom ti rozbije trošku Hakl. Takže by si Hakl trošku neměl. A potom já. Matějský nohy. Nebo nenatáčení do piči. Já počkej.